Zdravíčku lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Vězte, že uběhla delší doba od vydání videa, každopádně vás tady vítám zpět. Měl jsem nějaké problémy v práci, teďka chodím aktuálně s tátou do práce, teď jsem si aj vyřizoval svoji práci, protože vzhledem k tomu, že nevím, kdy vůbec nastoupím zpátky do školy, tak člověk musí vydělávat, že jo. Ale včera vyšlo něco, co mi totálně udeřilo do hlavy. A to je tahle ta věcička. Tahle věcička bude totiž moje. A víte proč? Poměr cena výkon zde vítězí a navíc značka Apple. A tady se také dostáváme k tomu, že jsem chtěl tady probrat jeden můj aktuální telefon, který můžete právě vidět zde. A telefon mé budoucnosti. Samozřejmě, že letos ho kupovat nebudu, nemám to vůbec v plánu, letos chci koupit jinou mašinku, která poběží tady na tomhle celém systému a ano, je to nový herní počítač, kde budeme konečně natáčet jiné pecky. A musím také zaplatit něco ještě ohledně auta, takže letos finance půjdou trošičku úplně mimo dráhu, ale příští rok jdeme rozhodně do tohle. Apple si u mě prostě našel místo, neříkám, našli se chvíle, kdy mě zklamal, ale já jsem si nakonec řekl, že to zkusím ještě jednou, tak jsem šel do 6SK, které jsem mimochodem předělal do červené varianty, jak můžete vidět, vypadá to celkem jako relativně úplně v pohodě, jsem s tím fakt naprosto spokojený, aktuálně teda na něm běží nejnovější iOS 13, takže je úplně v pohodičce, šlape jak má, dokonce se mi zdá, že to je ještě rychlejší než předtím, takže já jsem spokojený. A teďka právě Apple vydal iPhone SE 2, jak kdyby druhá generace, druhá etapa tohle všeho. A poměr cena výkon samozřejmě vítězí a cena je přijatelná. Takže já vás nebudu dále napínat a půjdeme se podívat na můj budoucí telefon. Pohodlně se usaďte, vemte si něco dobrého k pití a začínáme. iPhone SE víc než čekáš. Za míň, než myslíš. Velice suprózní. Velice. iPhone SE má na náš výkon nejvýkonnější čip a nejoblíbenější rozměry. Je to přesně takový iPhone, na jaký čekáš. Máte pravdu. Za cenu, kterou nečekáš. 13 000 korun stojí nejlevnější 64 GB verze. Já jsem za tuhle 64 GB 6S platil 10 000 korun českých. Tady zaplatím 13 000 korun, ale příští rok musíme počítat s tím, že každý rok vždycky cena iPhoneu klesne, takže příští rok dejme tomu budu platit něco kolem desítky, takže se to zhruba vyrovná tomuhle telefonu. Ale nemyslete si, tenhle telefon dál budu využívat. Budu využívat právě pro YouTube, protože to bude moje klíčová varianta, protože pokud budu mít už sekundární telefon, tak proč ho nevyužít jako třeba takovou kameru, že jo? A jak by se vám asi líbila full HDčková kamera v 60 snímcích? Nebo 720, když teda bychom přešli na HDčku a chtěli bychom úplně čistý obraz, ve 120. Dokonce to zvládá i 4K, na to, že jak je to starý model, takže tenhle telefon nesklamal, fotky jsou fakt úžasné. Takže asi tak lidi, no. Takže mají pravdu, jako jo, před objednávky začínají 17. dubna, což je vlastně zítra ve 2 hodiny, takže to povka já si, ale tento mobil koupím až příští rok, nicméně recenzi bychom si na něj mohli samozřejmě udělat. Odolná konstrukce z hliníku a skla. Mně se líbí ta kombinace samotného hliníku a skla. Je to něco, co jsem objevil už kdysi, měl jsem jak skleněné záda už u telefonu, předtím by the way jsem měl Android, tak jsem měla i hliníková záda a musím říct, že teďka ta kombinace může přinést fakt dobrou výhodu. Ten telefon bude mít váhu a to je samozřejmě dobře, protože pak máte větší dojem bytelnosti. Ale jak vám takováhle věcička spadne na zem, tak už to hezký pohled rozhodně není. Brilantní 4,7 palcový Retina HD display, což je klasika jako u 6S. Jinak by the way, tenhle ten telefon, já vím, že videí je na YouTube spousta, takže není divu, že jsem se to chytil já samozřejmě, což je logické. Ale šlo mi o to, že tenhle telefon vychází konkrétně z modelu iPhone 8 a 8 jsem si řekl, že bych si ji nekoupil, tak jsem si radši koupil 6S. Chtěl jsem 7 původně, ale finance hold ne. A tady musím říct, že když jsem viděl tu SE 2 a co má vlastně všechno v sobě a je to vlastně telefon na dalších 5 let, proč to sakra nevzít? A vypadá navíc luxusně, kompaktní je, takže úplně v klidu.
Jo, jak říkám, procesor A13, volal iPhone 11 Pro, chce zpátky svůj čip. Hold, máš se mnou, kamaráde. iPhone SE má mozek iPhone 11 Pro, jako co víc si přát? Co víc si přát? To je něco úžasného. Opravdu. Schválně napište mi do komentářů, jestli znáte nějaký levnější a výkonnější telefon. Ne, já vím. Vím, že mi tam budete vypisovat Xiaomi a podobné značky. Takže ano, znáte. Vím to už teď. Krásná to tapeta. Bílá varianta, černá a červená se aktuálně vyrábí. Já bych chtěl teda znova červenou, ale když jsem viděl bílou a černou, tak jsem si řekl, že ta bílá by také nemusela být úplně špatná a tady vypadá celkem pěkně. Ale zase budu se asi hodně dlouho rozhodovat, spíše bych chtěl červenou, jako já vyloženě mám rád červenou. To je taky takhle, moje nejoblíbenější barva je zelená. Ale co se týče telefonů, bot a různých takových, tak jdu vždycky do červené, takže proto rozšíření 6S na červenou. Jo, takže vypadá to pěkně a tady toto v červené vlastně je to samé jak toto. Akorát skleněné záda, že jo. Takže s tím se musí počítat. Usmí se, teď máš portrétní režim. Jo, umí to vlastně zaostřit jenom tu danou osobu a nebo opačně aj. Což nevím, kde by to dělal. Jo, fotky jsou tam parádní. Budíš světlo a stín. A kontury. Vysoké rozlišení videa. Tady se mi líbí, že 4K video zachycuje 4x víc detailů než 1080 HD video a rozšířený dynamický rozsah snímá víc detailů ve světelných místech a stínech. Což je fakt, protože tenhle telefon vám dokonce zvládne 4Kčko v 60 snímcích, což tady tenhle ten telefon zvládne jenom 4Kčko ve 30. Tež to vypadá luxusně, mám plno videí ve 4Kčko natočených, ale 60 snímků je 60 snímků, což znamená, že pokud tenhle telefon zvládne 4Kčko v 60, tak to bude mít Full HDčko ve 120 a to panečku budou vlogy. Good take, jasně. Tady je právě ten spodek, ty červené, jo, takže znova pro srovnání, jo. Akorát, že tahle barva je světlejší, jo, já mám, nebo oni ju takhle mají tady světlejší, ona je ve skutečnosti tmavší, by měla být, ale i tak je tohle pěkné, vy to možná vidíte tmavě, za což se omlouvám, ale já mám relativně světlou barvu, ne tak, jak je tady, ale je světlejší, než vy asi na kameře vidíte, to uvidím při editu, ale myslím si, že byste měli vidět tu klasiku. Líbí se mi, že se jako vrátili zpátky k tomu Touch ID, já třeba preferuju Touch ID, já mám fakt rád, když si telefon odemknu tím dotykem, já nesnáším Face ID. Jo, vodotěsnost, což tenhle ten bohužel nemá, 6S to nemělo, tohle vodotěsnost má, jo, sériová výdrž baterie. Má dobrou, no. Nejhezčí je černý, nejhezčí je bílý, nejhezčí je červený. Jo, takže spíš tu červenou bych chtěl. A to není všechno. V rozšířené realitě. No jo. My se podíváme na technické specifikace celkově. Jo, takže vidíte, že se dělá teda ve třech variantách. Mně by se asi nejvíc líbila tahle. Ale upřímně. Já jsem člověk, který teďka má telefon s 64GB velikostí, jako paměti, a stejně nejvíce giga, co jsem kdy zabral, bylo 10. Takže předem vám říkám, že nejdu ani do téhle verze, ani do téhle. Jdu do téhle, protože já více giga nepotřebuju, pro mě je to zbytečné. A navíc je to nejlevnější varianta samozřejmě. Chceme ušetřit a mít to nejlepší. To je cíl. Jo, klasika, prostě rozměry osmičky, stejně taky ty displeje se srovnáním vlastně té jedenáctky, což se mi líbí. To je samozřejmě úplně super. Retina HD display, jo, tady toto všechno. Jinak odkaz budete mít dole v popisku samozřejmě, protože jelikož tuhle stránku mám a dělám vlastně na ní takhle reakci,
tak by měla být samozřejmě i dole v popisku, takže tam budete mít přímo odkaz na tu SR2, takže se určitě mrkněte, můžete se podívat i na jiné produkty Apple samozřejmě, ale dám vám odkaz dole v popisku, tak se sami můžete podívat a pročíst, já to tady teda číst takhle nějak nebudu, jenom to tak proletím, jo, tady vidíte to nahrávání videí, jo, že 4K při 24, 30 nebo 60, já bych automaticky bral těch 60, je to stabilní obraz, stejně taky Full HD, tím pádem Full HD 60 a 120 to nemá. O, to je trošku škoda, ale zase, pokud to bude mít 4K v 60, tak já už na Full HD tím pádem zapomenu. Přední fotoaparát, to je klasika. Podpory, jasně. Všechno tady. Výchozí aplikace. Všechno známe. Bezplatné aplikace Apple. Taky jsem je skoro všechny měl sluchátka. AirPods s konektorem Lightning. To bylo super, kdybych tam měl balení. I když já celkově chci přejít na bezdrátovky, protože já jako neříkám, ty drátové budu u sebe nosit, já normálně drátovky mám. Já je mám rád z toho důvodu, že nemusím nic propojovat s Bluetoothem, nic takového. Ale zase káble. Známe to, známe. Rozmotávání káblu, známe to všichni. Chcete ve vlaku rychle poslouchat písničky, jo. Než to rozmotám a jednu chod tady, ještě tak provlec a druhé. Bez drátovky. Připojeno, posloucháš. Easy. Ale o tom to je. O tom to celé je. Jo, požadavky na prostředí, jasné. Víme, že v zimě se tedy vybíjí nejvíc. Obsah balení. Jo, takže ty sluchátka, lighting, by the way, už tohle měla i sedmička. Jo, klasika nabíjení. Životní prostředí musí být. Takže jo lidi, já doufám, že se můj názor na tento telefon celkově líbil. Počkat, já už se s vámi loučím a ani neřeknu závěr. To jsem ale... Takže celkový závěr tohoto telefonu. Úžasný poměr cena výkon, rozhodně doporučuji, pokud jste Apple, co musíte mít nejnovější iPhony, tak si kupujte nejnovější iPhony. Pokud jste vy, co chcete iPhone, ale za levnější cenu, lepší variantu asi neseženete. A pokud jste takový jak já, že chcete jít s dobou, ale chcete mít zároveň ušetřené peníze, opět varianta SE2, já nemám slov. Za mě určitě se ještě rozhodnu mezi bílou a červenou. Bez tak propadne, takže koupím červenou, mě asi nic jiného nehrozí. Ale kdo ví, třeba se mi zalíbí ta bílá. Uvidíme ještě, to si když tak uděláme, až budeme dělat unboxing. Takže jo lidi, pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík na další videjko, nebo názor, nebo tak něco. To už si usmyslíte sami, samozřejmě formálně, jo, žádné vulgarizmy, nic takového. A já se na vás budu těšit samozřejmě v dalším videu a někdy v brzké době by se mohl objevit i livestream na mém Twitchi. Nezapomeň také sledovat můj Instagram frajer2020 a já si myslím, že už to nebudu dále natahovat. Takže jo, těším se na další video, opatrujte se a čus!